politická střelnice? Vy jste se zblastili! Státní úředníci přestali brát úplatky. Rovnou diktují číslo svého konta. To je drsné. Pan premiér se k této blbině postavil, takže se k ní nepostavil, ale požádal mě, abych se k ní postavil já. Politická střelnice. Už dnes ve 21.55 na Barrandově. S tou druhou mě nečeká vůbec nic a s manželkou žiju ve velkém komfortu. Matchpoint, hra osudu. Úterý večer na Barrandově. Tohle je sakra horkej tým. Nikdy nestál na správné straně zákona. Tvých 9 životů se rychle začíná stenčovat. To mi nevadí, užil jsem si dost. Strach o jeho nejbližšího ale zcela mění. Čas ti odpustí, já ne. Odhoď zbraň. Svoji rodinu je odhodlaný bránit až do smrti. V úterý večer na Barrandově. V době mistra Leonarda obrací lid všechnu svou naději k církvi. Kdo vládne církvi, vládne svět. Jeden rod chce všechno. Jedna rodina má všechno na dosah a ve své touze pomoci udělá cokoliv. Borgia. Boj o moc začíná v sobotu večer na Barrandově.